Na dalším ročníku Akademie Kuby Borůvky. Jeho pravá ruka je, jste slyšeli všichni, Míra Cimbul. A vlastně naši skupinku, jakoby tu druhou, povedu já, Radek Košťál. Myslím si, že asi z loňská už mě všichni znáte, nebo z předloňská. Letos jsem dostal jakoby k sobě pravou ruku tady asistenta Martina Pařízka, takže o to zase to bude jednodušší trošku pro mě. A teďkom čím bychom jakoby začali? Asi zase klasicky, tak jako již loni, tak bych vás, já to tady hned dám Vicky, a hned mi podepište to GDPR, kdo s tím souhlasí, kde byl někdo... A rychle, no, rychle. ...nesouhlasil, tak to... rychle, už to frčí. Zatím jenom nás tady, můžeš tady komunikovat. Už to frčí. Zatím jenom nás tady smrti nemůžeš chodit. Jistě, sakra, už jste podepsali, já se přesně. Doufám, že tady strávíme... A že to bylo, že loni někdo nepodepsal nějaký frajer? Ne, nějaký vážně. Něco zase takové nějaké, co tady mám od Kuby, nějaký farplán, i když já to vždycky trošičku jakoby zkracuji. To hodně zkracuji. No, to už znám, to tady to už jako asi skoro všichni to známe, je to pořád to stejný, ale jak to trošičku jakoby aspoň, ať Kuba se nezlobí na mě, takže klasicky řekneme něco o potazích, o pálkách. Tak myslím, že tady máme jednoho, který vlastně vyloženě tady dělíme na všechny nás útočníky a tady... A na podvodníky, ty obranáře a různé travaře, ani nevím, jestli tady máme tady zase materialisty, kteří tady mají nějakou trávu nebo něco. Máme, nemáme? Máme. Máme. No to nevím, protože měli bychom tak nějak hrát všichni spolu, takže narazit všichni na... Co to, Libore, podepisuješ? Podepisuju seznámení se předáváním osobních údajů. Čili já si potom mohu nahrávat, jo? Teď si mě nejenom, že můžeš nahrávat, ale si to můžeš i zveřejňovat. Já ani nevím, já tady hrám dříve. To je opět můj oblíbený objekt tohleto. Trošku, jo? Jako i loni. Jo, bude nej. No, ale já si myslím, že kdyby někdo měl zájem, Stephen já si myslím, že asi by bylo dobré zase připomenout to, co říkal vlastně Kuba včera večer, že je tady nějaká určitá možnost vyzkoušet si třeba i nějaký jiný potah, než s kterým jste třeba zvyklí hrát. Myslím si, že to je super, vzhledem k tomu hlavně, že on tady třeba pár nějakých vzorků má, které je schopen vlastně na tu vaši raketu nalepit, takže si můžete vyzkoušet něco a třeba vám to může vyhovovat. Myslím si, že teď je docela optimální situace na začátku sezóny, než člověk třeba začne nějakou soutěž hrát, tak si něco vyzkoušet. Myslím si, že to je pro takové ty špekulanty hlavně, kteří furt chtějí něco zkoušet. S tím, že ty balonky, zase nevím, jestli je znáte, musím teda za sebe říct, že jsou jakoby diametrálně jiné ty míčky, jako z hlediska rychlosti, rotace, tak ten balonek je trošku jinčí, ale myslím si, že je to jenom otázka nějakého zvyku. Jako pro mě je to otázka jednoho, dvou dnů třeba, že si s tím zatrénuju a pak trošku pochopím, že třeba to je trošičku jinak. Řekl bych, že když člověk dává už jenom tři podání, když dává nějaké podání a je zvyklý dávat nějakou rotaci, tak třeba když já s tím vůbec netrénuju a teď bych vzal ten balonek, chci dát nějakou rotaci, tak se mi víckrát stane třeba v prvním setu, že hodím míček přímo do sítky. Jo, že chci zarvat rotaci a ten balonek tu rotaci tam prostě nevezme na tom potahu a udělám stejný pohyb a balonek skončí v sítce. Jo. To znamená, že trošku člověk musí jít více dopředu s tou rukou, jo, aby ten balonek šel na druhou stranu. Jo. To samé víceméně, když se jde na příjem, jo, dříve tam někdo má tu rotaci, tak najednou ona tam není, tak člověk musí jít víc jakoby proti tomu balonku k té síťce, tak samo je to potom i u těch útočných úderů, člověk musí jít víc jako proti tomu balonku. Ten balonek je, jako možná to jsou úplné miligramy, ale je jakoby trošku těžší, je z takového tvrdšího materiálu, to znamená, má asi trošku větší odpor vzduchu. Ono připadá mi to, že to jsou takové jako mikrodetaily, ale... Je pomalejší. Je pomalejší ten balonek.
Je... No. Ještě pár let, až budeme hrát, když jsme jiný tenis. Jako je to fakt, že já se přiznám, že mě už to kolikrát jako nebaví, protože já jsem de facto za takovou tu poslední, tu koncovou nějakou moji kariéru zažil strašně hodně změn a musím říct, že třeba pro nás do toho hraje, když jsme to hrávali denně a hráli jsme jakoby nějakou ligu a hráli jsme to v úvozovkách nějak profesionálně, tak se přiznám, že hodně kluků už je z toho jakoby znechucených po nějakých 10-15 letech. Jo, že furt se vymýšlí něco, tady se říká něco, že ty balonky, že se to změnilo kvůli toho, že se to nemohlo převážet nějakou dopravou, že to bylo vyloženě ty celuloidové, jakoby, že to bylo brutálně silně hořlavé a takové řeči. Já tvrdím, že to je prostě jenom otázka biznisu, jo, že prostě to nemá nic společného, že se to měnilo jenom záměrně, aby celý svět změnil nějaké balonky. Teď zase jediné pozitivum, co je teda toho Primu, tak je teda poloviční cena skoro, což je jako poloviční cena je pro ty kluby a tak, tak je to super. A řekl bych, že ještě k té poloviční ceně je vlastně to pozitiva, že ty balonky tolik nepraskají. Takže vlastně v tom konečném efektu tentokrát asi někde po 5 letech je to pozitivní změna, jako dá se říct, pro všechny. Jenom je to otázka trošičku si na to jako zvyknout. No, ale myslím si, že říkám i pro vás, je to 1-2 dny a 2-3 dny a zvyknete si na to. Nemusí potom každý zápas, jo, v těch nižších soutěžích tam to bude asi, tam nikdo to nebude nějak extra tlačit, tak je otázka na těch klubech, jak se zachovají. Jestli jim to někdo vysvětlí z hlediska ceny, z hlediska praskání těch balonků, tak určitě je výhoda přejít na paradoxně ten balonek Jola Prime. Mám pocit, že jsme se včera zrovna bavili, tak stojí plácnu někde okolo 15 korun, jestli nepletu, a Jola Flash stal skoro až 30. To znamená, říkám, jednonásobek té ceny, takže zase si myslím, že až i tím, že víc vydrží, tak se určitě vyplatí jak pro hráče, tak pro kluby prostě přejít na ty balonky s tím ABS systémem. Co ještě jsme tak nějak... Viděl jsi už nový barvy potahu? Ne, neviděl, ale slyšel jsem, že snad, že tam byla snad nějaká růžová nebo... Růžová, zelená, žlutá, oranžová. Fakt? Je to až tak jako... No. A teď jako to otevřel dobrou, to ani nevím teďkom v tom případě, jak to tam teda zelená, funguje, jakože musí být samozřejmě dvě rozlišné barvy. Černá musí být. A druhá může být volitá. Barvy stolu a myčí. No, já si myslím, že to už je takové, jako to už... Ty firmy už jako blázní trošičku v tom, že oni už jako furt, samozřejmě, že růžová zase se může říct, že třeba může být drahší o pár korun, nebo zelená, že to zase bude nějaký atyp, ale myslím si, i když je paradox, že třeba mezi černým potahem a červeným, tak nevím, jestli třeba to někdo jako z vás vnímá, jakože ten potah je trošičku, jakoby, je to zvláštní. Oni vždycky říkal, vím, co jsem slyšel, jakoby, jak někdo byl třeba na nějaké exkurzi i ve firmě, tak oni jakoby tvrdí, že ty potahy vlastně, že to je stejná směr, že tam se jenom přimíká nějaké to barvivo nebo něco, ale víceméně já třeba musím říct za sebe, že jsem vždycky vnímal trošičku rozdíl mezi černým potahem a červeným, jako i třeba, že to byly takové nějaké série a že byly trošičku jakoby jiné, jo, jakoby herně, no, ale není to zase tak jako dramatický rozdíl. A teď je otázka, jestli přibudou nějaké takové, řekněme, exkluzivní, barevné, jako až hodně spíš, pro mě to je spíš takový nějaký modní doplněk, jako, než něco... Cirkus. No, je to takový jako cirkus. A oni ty firmy furt něco zkoušejí, furt něco vymýšlejí, furt zase se na to chytí nějaká určitá skupina, že někdy to můžou být skupina mladých, někdy skupina nějakých extravagantních hráčů, nebo někdo zase starší zase vymýšlí něco. Každý tam potom zase v tom najdou něco a je otázka, jestli nakonec zase tady ten módní vystřelek uplyne rok, dva, tři a zase bude po všem a zase se budeme vracet k těm černým a červeným potáhům, takže asi žádná jakoby velká věda v tom nebude, myslím si, no. Já myslím, že to asi o sobě moc jako říkat nemusím, většinu toho řekl už včera Kuba na tom zahájení,
kdybyste třeba chtěli něco vědět, tak vám určitě můžu samozřejmě pomoct. Už jsem projezdil pár soustředění, potkal jsem docela dobrý trenéry, kteří mi předali nějaké své zkušenosti, takže bych rád předal já vám tenhle ten týden. Doufám, že si to tady s námi užijete. Budeme se snažit, aby se vám tady líbilo. Děkujeme, potlesk. Děkujeme. Tež zkušební, protože se musíme nějak sehrát, musí to nějak jakoby fungovat, ať se nějak jakoby doplňujeme. To znamená, asi předpokládám, já se dívám, že vlastně je tady nějaký nováček. Ty asi, že? Byl jsi s náma tady ve skupince? Ne. Nebyl. No, jakoby. A jinak, jo, vlastně ještě, jo. No, ale tak my se tak jako známe, jo, jakože to, ale jakoby asi větší část se nějak známe, takže ten systém, jak to funguje tady, vím, že třeba jak funguje Oli, tak u Oli fungují takové nějaké společné ty rozcvičky, ona má děti, takže tam to je správně, fungují tam nějaké kompenzačky společné, což kvituju, že správně samozřejmě. U nás tady má už každý z nás nějaké, řeknu, návyky, nebudu říkat zlozvyky, jo? A omezení, že jsme to... Tím samozřejmě by jsem nechtěl říct, že by jsem vás chtěl připravit potom o nějaké to STPčko, které bude uprostě týdne a o nějaké tyž naše žebříky, to jako určitě ne, to i když máte to omezení, tak se překonáme, aspoň jeden trénink, ale jako z hlediska toho začátku toho tréninku, tak vždycky budeme fungovat tak, jakožto již dlouhá léta společně, jo, že vždycky dáme nějaký ten prostor na to rozcvičení a potom ukončíme ten trénink, ať každý se může trošičku ještě takhle nějak jakoby oddechnout a i když kolikrát jedeme až fakt vyloženě na závěr toho tréninku, že to tak stíháme, aby jsme halu předali další skupince, ale uvidíme, jak to bude vycházet. Takže kompenzačku máme všichni jako vždycky. Tak, i tak se to dá třeba na chorbě, že je tady bez ručníků, jo, ať se trochu člověk skládí. Myslím si, že tento týden vlastně, sice je to takové zvláštní, oni před dvouma dnama psali, že bude nic moc, dneska už zase tam bylo na internetu, že má být hezké počasí, takže asi nevíme, je to otázka, to je? Jak tady budeme mít v hale. To je... Ale vím, že je v loňských letech, no, jak tady to, že můžu točit, když zpíváš třeba autorský práva, tak. Bylo, jsem, myslím, to hodně nebylo, ne? Jedno, co bych ještě připomněl. Zákona, no, z loňského květa musíme. Věc je úplně špatná jako ta exkurze do toho pivovaru. Jo, že vím, že tam byl, vím, že Kuba hlásil, že tam byl. Poslední, je to jakoby přes, mám pocit, že se teď nepletu, přes Zeďáka od Míry Cindy. Už jo, můžu točit, to znamená, dobrý je to. Mohlo by to být zajímavé, nevím, jestli někdo z vás má v plánu tam si zajet, nebo ne, je to asi na vás. Zase tam byla nějaká, řeknu teď, byla tam kvota nějak 20-25 lidí, takže je vás tady poměrně asi více, to znamená, když by někdo měl zájem, tak se tam někde nahlaste. To řekni, druhá skupina to máte, není a to neříkám, to jako, sice mohli bychom to tak udělat, že? Všichni tam a my máme volno, že? Super. Ne, budete řídit. Ale ne, to zase my bychom se tady nudili bez vás, no. Takže to by taky nebylo úplně ono pro nás. Jo? Ale kdyby někdo chtěl, i když kdo ví vlastně, my máme odpolední trénink, my máme od kolika? Máme od 4. Takže to my jsme to neminuli asi, ne? Protože nevím, jestli to je někdo. Kolik je to od dvou? V jednu od dvěst a ve dvě začíná exkurze. Tak to by, no, tak to by bylo tak těžké, tak nábas. No. Otázka je, v jakém stavu byste přijeli. Já si myslím, že asi bude, no. Je tam degustace. Takže degustat tak, že by se to možná i vyplatilo některým. Jako zajet si tam, jako dát si pěkně studené pivko, no. A navíc je pravda, že teda letos se... Poprvé čepuje v bufetu a teda zatím, kdo tam jako byl, tak vždycky si to chválili, že je to nějaká určitá změna, že je to pivo dobré. Já teda pivo moc nepiju, takže nemůžu hodnotit, ale všichni se tam na to tvářili, že jsou spokojeni. Takže... To byla výjimka. Co? Jo, díky. Včera dobrý nebylo, jo?
Nemáš nahrávat na special. Jo, přesně. To už jste někde slyšel. No. Dobře, takže je to, má to být jakoby taková úvodní hodinka, tak uděláme asi z toho, aby jsme neplakali úplně o ničem, anebo úplně dokola. Já předpokládám teď ještě takhle. Poprosím vás o jednu věc. V případě, že se může stát, jo, že třeba někdo pojede plátnit zrovna na ten pivovár, nebo že třeba odpoledne, já nevím, že nepřijde, nebo že si potřebuje třeba i pracovně něco vyřídit. Vím, že loni to takhle bylo. Asi je to jedno, ale pokud by bylo možno, třeba jenom upozorněte mě na to, může se stát, že vím, že loni třeba, my jsme, i když loni nás bylo vyloženě ve skupině 22 a nebyl téměř žádný prostor, ale vím, že třeba loni to fungovalo tak, že když někdo jakoby nebyl, takže vím, že zase z jiné skupiny třeba chtěl přijít někdo k nám, tak aby jsme věděli, že ten prostor třeba je, že kdyby někdo měl zájem, jo, takže by třeba zdravím. Si to... Tak ti pár zdravím. Pane zastupitelu, zpraví 11. Mám pravdu, je to Praha 11. My jsme zase hráli volby v Římu, že jo? No, ale je to Praha 11. Takže to stálo? To je pamatováno. Velký jako Liberec. 86 tisíc lidí. Jediné ještě co, kdyby někdo měl jakýkoliv problém, ať už řeknu zdravotní, nebo kdyby něco jste chtěli, ať třeba i za vás nějakým způsobem vyřídíme, nebo řeknu, kdyby někdo měl stížnost, třeba i řeknu na šéfa a styděl se mu to říct, klidně to řekněte mi a já to anonymně se do něho pustím. Taky jo. Se budu stydět, jo. Jo. Takže... Co? Má psát na nástěnku. No, já vím, ale kdybyste to chtěli tak nějak, ať se to urychlí, jo, tak samozřejmě, teda vím, že dnes na snídání už nebyly pomazánky, takže mám pocit, že hned jsme si tam jako říkali, že se to musí napravit do zítřka, jo, ale právě proto, jak se to hýbe tady tyto věci. I když jo, to jsme hned říkali, jo, ještě tam byla paštíka, že když se do toho zamaže paštíka, tak už to je dobrý. No. Dobrý, to znamená, já myslím, že můžeme stanout, akorát jednu věc, zkuste se mi teďkom seřadit, nebo nám, jakoby, ať pak opravdu nejdete, zase dva kolegové, kteří tady přijeli z jednoho oddílu, ať nejdete, domluvte se křížem, krážem nějak, jak budu, určitě, vyhovuje, to ale... No a teď se seřadím, ale teď s tou musím se po dvojcích, protože my jsme jako vedle sebe. No, my jsme společně. Víceméně na všech stolech jsou nějak balóny, které jsou, tak tady jsou tělo, čtyři krabice. Šéfe! Děkujem! Jo, trošku ověď. Hrajeme s 3 hvězdičkami a míčkama. 3. Oproti loňskému kempu Pokor po 1 hvězdičku z kostní míčky. Viola Prime. Doporučujeme tímto, jsou výborné. Krásně skáčou, jsou krásně kulaté a jistě i levné v místním Stoten shopu. Možná. Tak jo, sportu zdar. Thank you.
zdraví. Dobrý, Vašíku, jo? Dává ti zabrat. Ale však to je dobře. Hele, Tlustěku, už mě nese. A to tě mám rád, Koníku. To bývá, ne? Ne, furt to zůstává. Tady někdo trefil černým potahem míček, jo. Černý potahy, říká se jim sračky, tak to přesně barví. Vždycky před prvním použitím vyprat.
To to nejde jako. Je dřina, kor s marýma klukama. Kameramáno 5? Nebo staronový? Staronový. Že jsem se vůbec chodila. Jo, jo, to je třeba někdy zvážit tady, jak bafa ještě u prvního stolu, tak se počítám. No nic, my jdeme měnit kombinace a to, takže hned utíkáme. Netlákaj se, takovým, řekněme, základním úderům a zkusíme to dát, teď jste se všichni rozehráli, zkusíme to dát jakoby už trošičku do pohybu, jo, a jedna strana, řekněme, strana vzadu a tady blíže ke mně, rozhazujte balónky forehand střed, a zkusme hrát forehand, jo, vyloženě v nějakém, řekněme, solidním postavení, jak se říká, tak nějak od stolu, jo, na tu ruku, jo, a zase, jo, pravá noha, ať je trošičku mírně, díval jsem se, jak jsme to teď se tak jako sledovali s Martinem, tak jo, že třeba někdo hraje zbytečně až tady, někdo hraje třeba i hodně vedle těla, jo, někdo pak naopak zase stojí třeba i pravou nohou vepředu, a jo, tady to tak souká dopředu, takže zkusme se postavit vyloženě, teďkom zkusme zase i ta druhá strana, ať zvolíte takové tempo, jo, ať prostě jsme schopni to hrát, jo, hlavně rychlostně, ale i potom přesně. Když to ta strana bude rozhazovat relativně přesně, tak pro toho, kdo tady bude hrát ten forehand střed, jo, jde vyloženě o to zahrát forehand, udělat ten krok, zahrát zase ze středu forehand, jo, ale zkusme v tom stejném postavení, raději pomalu, jo, pojďme, zkusíme to ukázat, jo, zahrát forehand, jo, vyloženě, ať tam je ten krůček, jo, ať tam děláme ten pohyb, jo, ještě jednou. Vyloženě je to o tom dělat spíše, řeknu teď, krátký pohyb a je to daleko přesnější, jo, je to jistější, jo, když budete dělat ten pohyb, řekněme, ruku budete strkat až někde tady dozadu, jo, třeba tady, kdybyste ji strkali, tak už tam je ta nepřesnost. Pokud budete hrát, že vyloženě jste v předklonu lehkém a budete hrát tady,
před tím tělem, jenom krátký pohyb, tak je to relativně jisté a přesné. Jo? Je to o tom, vypadá to, že to je strašně jednoduché a vypadá to, že to není jako namáhavé ani. Ale v momentě, když to budete hrát fakt poctivě, ten krok, sum krok a každý ten úder, tak se to nezdá, ale fakt jako je to i takové, jsem teď hrál pár úderů a jsem zarychaný. Ale asi to je tím, že jsem teď nic moc nedělal posledním. To chce pivovat. Jo, takže pojďme na to a zkusme opravdu jako nehrát to jako doma v oddílech, jo, zkusme se na to zaměřit a zkusme to hrát jedna strana, druhá strana, jo, ať říkám ten dnešek, ať věnujeme tomu takové to základní technice trošku. A jak je po první hodině, Vašiku? Výtečně. A jaký pánové na první hodině tréninku? Jo. Je to jo. Jakmile přijde kamera, jak ona. A jak je po první hodince vám? Hrozný. Jak hrozný? Není, síla. A po první hodince? To už bude. Hezký. První dojmy? Skvělé, fláká se. Fláká? Spoluhráč se fláká. Ale. Spoluhráč se fláká, prý. Prosím? Spoluhráč se prý fláká, jak je to možný? Jak je to možný, no? Potřeba si odpočinout. Tak jsem ho trošku nenápadně nechal, aby to trenérovi nebylo nápadně. No. Možná byste mohla natočit, jak hrajeme dvoumovíčkama. Jo. No, že jo, viď? Thank you.
vešly míčky. Jak pozdě. A jak je po první hodině tréninku? Hrozně, je tu teplo. Nedá se hýbat. Nedá se hýbat, jo. Bude hůř? A jak je po první hodince? Špatně. Špatně taky jo. Všichni říkají špatně, to je divný. Na začátku. To je všechno po spoluhráči. Mám se špatná. Nenadávej. Na začátku. Je to výborný, jsem to doporučil. A tady je jak? To je náročně už. O tom zase nemýlí, tak to je těžké. Já musím doplnit, že paní Richter, která točí tento záznam, tak už má z té kamery naběhlé svaly. A to odtud až potud. Škoda, že ji nevidíte, když jste utekli. Ježišmarja. Tak já ti to zase chvilku dám. Jo, taky děkuju. Jo, budete to mít daleko přesnější, daleko méně se nadřete. Jo, samozřejmě ta druhá strana, která hraje, která to rozhazuje, tak i přizpůsobte tu rychlost k tomu. Ať to nehrajete moc rychle, aby to ta druhá strana stíhala. Jo. Víceméně tak, jak při tom forehandovém kontru, trošku si můžeme tu pravou nohu dát více jakoby dozadu, ale jde o to zase, díval jsem se,
hráli jste super i ty kondy a to, ale zkuste koukat někdy i na toho protihráče, jo? Někdy ta druhá strana strašně moc to zrychluje a ten hráč, který hraje tu kombinaci, tak potom třeba trošičku už nestíhá nebo takhle, jo? Takže snažte se to tempo, jo? Ať prostě spolupracujete s tou druhou stranou. Ať nemyslete na to, že vyhrajete top spiny, nebo dáte jeden hook, druhý hook a potom vlastně on vám to sklopí rychle u stolu a pak už to nedáte, jo? Vyloženě jde o to, ať prostě na jistotu, no, to je jistota. Jo, ať tady prostě jste střední vzdálenosti, jo, ať si uhnete. Jo, tady naopak, tak jak jsem říkal u toho forehandového kontru, že hrajete před tím tělem, tak tady opravdu zase si trošičku to jakoby nepouštět to až tady někde, jak se hrál kdysi stolní tenis, jo, že dneska se to trošičku více zpřísňuje, že ten ping-pong je rychlejší, tak opravdu už se začíná někde rukou tady a hraje se vlastně hlavně dopředu proti tomu balónku, jo, musíte fakt opravdu tlačit více silou, ale zase, jo, sílou myslím takovou, že ať zahrajete tady tím předloktím, ať si pomůžete, jo, ať zase nezahrajete úplnou bombu, ať ten druhý, protože když vám dá ruku tady na stůl a sklopí vám to tak rychle, tak zase potom ten druhý topspin se vám bude hrát strašně jako těžce. Spíš ho hrát jakoby ne tak bombu celou rukou, ale spíš jako dynamicky tady tím předloktím, jo, a trošku přidat to zápěstí. Vím, že každý z vás už to má naučené nějak, hraje to nějak, takže spíš jde o to jenom zkusit jakoby to nějak zvolnit a zkusit to hrát jakoby aj tím, že vy to zahrajete přesně ten topspin do přesného místa, do toho forehandu, tak zase on vám, ten spoluhráč, protihráč vám zahraje taky relativně přesně a vám se to bude hrát lépe. Pokud vy vezmete, dáte, šupnete jeden topspin tady někde, druhý šupnete tady, tak samozřejmě on vám to tak nějak rychle blokne a ten balonek už zkazíte. Takže zkuste nejenom přesnost, ale zkuste i tu rychlost přizpůsobit tomu protihráči, ať ten balonek letí co nejvíc přes tu síťku. Jo, a obě dvě strany, i ta blokující, i ta topspinující, musíte používat nohy. Když zapomenete na ty nohy, budete jenom stát a budete jenom takhle se natahovat rukou i na ten blok, tak samozřejmě to nebude ono. Jo? Takže pojďme. Jenom do jednoho místa nebo zase střídat ten střed a kraj? Ne, forehandový ústup jako jenom a z jednoho místa. Samozřejmě ta strana, která blokuje, snaží se co nejpřesněji do forehandu. Když to někdy nezvládne, samozřejmě počítejte s tím, že ten rozstyl tam může být po forehandové půlce. Takže pojďme, jedem. Ahoj, Zdárek, příprava na tanečskou hodinku. Čau. Zdravím. Čau. Jak to šlo dobu? Který? Mě začíná bavit, teda. Mě jsem ještě... To je to úplně samo. Vás zdravím všechny. Úplně stejně. Je fakt dvě trenér, který z vás pokoucený je. Ano, tady Martin. A ještě se snažte dát váhu dopředu, tlačit to koleno směrem od vás. Váhu dopředu máš? Měli byste cítit, jak se vám protahuje zadní stehno. Tak které? Tu jsi doma? Teď jak se protahuje jeho stehno. Až sem! Tak teď si můžete sladit. Já to bylo je. Já to vidím, tak to vidím. A ty bys to měl, Martine, cvičit spíš, než točit. Přesně tak, Honzo. A už ho nemůžu.